100% český strojírenský podnik TOS Warnsdorf je tradičním výrobcem obráběcích strojů, které patří ve svém oboru mezi celosvětovou špičku. Naše firma je ryzím exportérem. Drtivá většina naší produkce, je to 95%, směřuje na zahraniční trhy. Dlouhodobým cílem společnosti je zvyšování konkurenceschopnosti podniku. Proto se rozhodl vybudovat za pomoci operačního programu Podnikání a inovace vlastní školící středisko. Potřebujeme samozřejmě udržovat vzdělanost našich zaměstnanců, potřebujeme školit naše zákazníky a samozřejmě i ve spolupráci s dalšími partnery nabízíme užití školicího centra, školicího střediska dalším školám a případně našim dodavatelům. V areálu společnosti vzniklo nové moderní středisko jak s běžnými učebnami, tak i se speciálními místnostmi pro školení CNC programátorů. Nechybí ani prostor pro konzultace obsluhy se zákazníky prostřednictvím videokonferencí. Projekt se stal podnikatelským projektem roku 2012 v kategorii Školící střediska. We'll be right back.